Takže hoši, teďka jsem neodolal těm slevám kurva na Black Friday, vole, na Alzi. A prostě jsem to neodolal. A vyřešil jsem, že si udělám upgrade počítače. Takže teďka jsem si naházel do koše nějaké věci a postupně vám to budu ukazovat. A pak mi řekněte, jestli to bude dostačující pro CamCat nebo ne. Jo, jdeme na to. Jdeme od začátku, takže jako první mám tady nějaký chladič. Vybral jsem vzduch, ne vodu, protože do dílny se hodí spíš ten vzduch, než chlazení vodou. Za 2700 korun, hoši. Jo. Další položka je základní deska. Základní deska vypadá takhle od Asuse za 6000. Jo, tady máte ty specifikaci, když tak. Potom mám tady grafickou kartu. Je to samozřejmě od Nvidia. Takže tady to označení. A stojí 28 589 z 30 000. Tak, jdeme dál. Další věc je operační paměť. Jo. 64 GB. Cena 9800. Potom disk 1 TB od Samsungu za 3000 korun. Pak máme tady počítačovou skříň, jo, za 2859. Ukážu možná více fotek. Ty skříně, to vypadá takhle. Tak. A poslední věc, ne, ještě není poslední. Pak tady mám počítačový zdroj, to asi nemusím ukazovat, za 2400. Tak, a potom je ještě procesor, hoši, vole. Procesor, ty vole, to je raketa. Za 17400. Tak. Další věc jako poslední, jo, tam ještě je jenom ten další disk na 2 TB za 3500. Takže hoši, dohromady mi to dělá 75 500 bez DPH teda. Takže co si myslíte, utáhne to SolidWorks a CamWorks a